Tak Réďo, vy jste dali teďko gol na závěru na 4-2, to už asi ten zápas rozhodlo. No já si myslím, že jo, no. Jako měli jsme tam, jako myslím, i předtím šance, ale teďko jsme se to dobře trénujeme, tak mi tam Kruža super hodil a já jsem obil toho obránce, dal jsem gól a myslím si, že to rozhodlo, no. Nebo jo, už se to víceméně jenom dohrávalo. Bylo to jednodušší, než kdybychom to dohrávali za stavu 3-2, no. Bylo to hodně napjatý u vás v kabině po první třetině, protože to Budějovice byly lepší a potom jste úplně zlepšili tu hru. No a řekli jsme si k tomu svoje, no, že ta první třetina byla fakt špatná, nebo díky i Koprovi jsme ji přečkali tím, jak to bylo. A pak jsme začali hrát líp, no, od té druhé třetiny. Myslím, že i dohrávat souboje všechno, že v té první třetině to tam nebylo. Přesto ty Budějovice nejsou tak suverénní třeba jako loni. Zdálo se ti to taky třeba dneska na ledě? Ne, to mi zase tak úplně nepřišlo. Já myslím, že hrajou výborně, bruslej, dohrávají, mají velký hráče, takže já si myslím, že hrajou furt jako dobře, no. Necítili jste nervozitu po té sobotě, to taky byl těžký zápas s tou Slaví? Ne, to si nemyslím úplně, i když ten začátek byl špatný, no, ale já si myslím, že pak jsme to zvládli, no, a že jsme ukázali, že pak jako umíme do toho šlápnout. Byla skvělá atmosféra, myslím, že to bylo i tím, že právě přijeli Budějovice. No to si nemyslím, já si myslím, že každý zápas je dobrá atmosféra, dneska možná, nevím, jestli to bylo o něco lepší, ale diváci fandí Suprově, takže myslím, že dobrý.